Tak já se jmenuji Adéla Radimcová a přijela jsem z malé vesnice u Chomutova ze severozápadních Čech, ze Svahové. Já jsem se nepřihlásila. Já jsem ji přihlásila. Už vám poděkovala? Poděkujete prvé. Můj taťka rád zpíval. Když jsme jezdili autem, tak furt jsme jeli všechny možné písničky. Na kytaru jsem chtěla hrát už úplně odmala, to mám i fotky někdy ještě, že už jsem držela kytaru, na kterou hrála snad moje mamka. A proto taky se snažím furt na sobě dál pracovat. Takže to je to, co bych jednou si přála dělat. Dobrý den. Dobrý den. Jak se jmenujete? Já se jmenuji Adéla Radimcová. Budete asi hrát na kytaru, budete i zpívat? Ano, budu hrát na kytaru a zpívat. Já mám jak vlastní písničky, tak... Vlastní písničky? Ano. A rodiče vás podporují v tom, co děláte? Rodiče mě podporují, ale moji rodičové jsou velice zaneprázdnění, protože mají farmu, takže toho mají opravdu hodně, takže se mnou nemohli jet. A co máte za zvířata na farmě? 5 krav. A asi 8 ovcí. S čím konkrétně teda pomáháte, jestli se můžu zeptat? Třeba se hnojem. S hnojem? Třeba teďkon minulý týden já jsem musela hlídat krávy. No a když jsem přijela domů, tak mi v 9 hodin večer všechny krávy zdrhly. Protože jedna kráva má malý tele, tudíž mě nechtěla vůbec poslouchat a ještě byla agresivní, takže jsem je tam naháněla. To jsou ale krávy. Poďme o tejto poľnohospodárskej témy, nie že by ma nebavilo okienko o žniach a ovciach a kravách k tej hudbe, tak si dajme tu niečo z vašej tvorby, ak sa nebudete hanbiť. Ty víš, že slunce vyjde brzy, ty víš, co mne všechno mrzí, a až jednou přijde čas, najde to světlo v nás. Smývá stopy smůla, kdo věří a pořád souvá. Kolik cest zbývá nám, než najdeme chrám. Kolik zbývá nám, kudy se vydat dál mám. Po cestě nádraží, kdo mi tu cestu vydláždí. Kolik zbývá nám, kudy se vydat dál mám. Po cestě z nádraží, kdo mi tu cestu vydláždí. Ty víš, co v hlavě mám, a víš, na srdci šrám. Pokaždé, když tě vidím, uvnitř za sebe se stydím. Za ta slova, co říkám navíc, poslouchám šanzon a je mi na nic. Místo lásky jenom víra, a kdo věří, neumírá. Zbývá nám, kudy se vydá. Kdo mi tu cestu vydláží. Standing ovation, diváci, porota. Tohle je hotová zpěvačka. Zlatičko, ja by som vám dal zlatý bazér, ale nedám ho, lebo vy ho nepotrebujete, lebo vy ste hviezda. Koľko máte rokov, Adelka? 24. Imič je super a do toho tá farma. Každej by chtěl farmášku s kytarou. To je proste super. Ďakujem. Poviem vám, ja to opakujem. Ako mantru, že mala by to vyhrať
zpěváčka, zpěvajúca pop s prvkami folku, s prvkami country, nebojím se povedať. Ideálně je vlastná tvorba, protože vy to splňate na 200%. Vy jste ten člověk, který túto show vlastně ani nepotřebuje, lebo nepojete s krátkou cez televíziu, vy pojete svojou cestou, cez kluby, vlastnou tvorbou. Máte do mě obrovitanské ano a velké poděkování. Děkuji moc. No a nám nezbývá, než se předat, taky říkám ano. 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 Děkuji. Máte 4x ano a pokračujete dál. Moc gratulujeme. Díky moc. Adéla je hvězda. Adéla. Můžete takhle obejmout jenom tam nad sebou. Já za chvíle mi viděla slzy v tvojich očích. Jo, já tam mám pořád. Já, to je prostě neuvěřitelný, že se všichni postavili.